Je tam někdo? Zdraví vás Furbuken Phantom. Já dělám si srandu. Jsem Dan a jsem novým členem Furbuken Crew, a to v kategorii RC Drift. A já vás dneska vezmu do Strašic na první závod českého šampionátu v roce 2024. Jdem se podívat, jak vypadá takový event v měřítku 1.10. Ježiši, já vím, že to je totálka, ale to je úplně jedno, prostě dovez ty díly, dáme to nějak dokupy, já vím, že to je celé rozkopané, ale to všechno schováme, to vůbec neřeš. Je to úplně v pohodě, prosím tě, je to úplně v pohodě, hodíme to na net, sporták, rodinný, chápeš, úplně no stres, prostě to si nějaký, prostě mladě choupí a nebude to absolutně řešit, protože uvíc pod to měl. Tak to dovez, dáme to dokupy, nainzeruje se to a vyvaříme na tom úplně smysl. Jo, tak jo, tak čuš. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Jdem se mrknout, jak vypadá dráha, jdem najít vstup, pozdravit se s borcema. Konkurence z Prahy! Zdar, čus. Zdar. Tyjo, ty mě bacha, nemůj urazíš ruku, vole. Ty jsi zase cvičil, že? On vždycky, než přijede na závody, tak se napumpuje, aby jsme měli všichni strach. Jej! Čau. A co pocit, už trénujou? Trasa jak do spořky. Trasa jak do Honza Vítovec, tady máš triko na závody. Já ho podložím, ty ho nandej. Čau. Honza Tichá, triko. Další member. Čus. Jeníčí, dík. No to ti bude teda. To ti bude. Máš šťastnou bradavku. Ano. A dneska máme páteček. Čili jsme dřív, protože to máme do Plzně 450 kiláčků, takže jsme dneska už vyrazili v pátek, samotný závod je v sobotu, to je zítra, a my jdeme využít času na trénink. Je jakože hodně přísná. Trefit tady ten klipáč na čumák bude masakr. Jakože fakt, kdo má trošku hráblo na čumáku, tak bude mít brutál problém. Zkusím vám ukázat jedno, dvě kola, jestli se povede. Já už jsem si se svojí čelíkou dal 3-4 zkušební kola a zjistil jsem, že mi úplně nesedí motor. RCčku jde motor vymění daleko rychleji než na velkém autě, takže povolím prostě 5 šroubků, dám 4 kabely a za 5 minut můžu vyrazit druhým motorem. Tak mám nutím kouzelného proutku, je motor nasazen. Zapojený, kabel zapojený,
A je to trošičku rychlejší, naspeedovanější. Takže jsme jenom blázni s hračkama, s hračkaství, ale úplně to tak není. Ty naše káry jsou dost specifické. Věrně kopírují reálné driftáky. Jediný rozdíl je, že ty naše jsou na elektro, ale jak co se týče podvozku, geometrie, je to velmi, velmi totožné. Spousta lidí si to dokáže dovolit až do stejného věku, když vydělávají. Tento koníček děláme prostě proto, že nás baví auta, a někteří buď nechceme, nebo si nemůžeme dovolit úplně reálné auto, nemáme to kde skladovat, takže naše alternativa je RCčko. A já vám teďka přiblížím trošičku, jak vypadá moje RCčko a co všechno tam na tom jde nastavovat. Toto je ono. Přední tlumáky, hustotou oleje a počtem děr přepouštěcích pístků můžeš volit. Odskok, to jak ten tlumák bude chodit, tuhosti pružiny, rejdíky, někdy si možná myslí, že tyhle rejdy nefungují, kámo, ale fungují. Na přední nápravě těhla, veškeré ramena, táhlo řízení, pomocí těch spojovaček se závitem můžeš nastavovat veškeré odklony, zbíhavost, rozbíhavost, servus, řízení. Motor, ventilátor na motor ke chlazení, řídící jednotka, kabela máš do motoru, do baterky, tady je gyro, má za úkol to, že v okamžiku, kdy ti střelí prdel do strany, tak gyro ti udělá kontra. Tady máme vlastně motor, převod, který vychází z motoru na převodovku a převodovkou tady do diferáku, který je samosvor a svornost se řídí hustotou oleje. Když dám hustý olej, tak to má větší svornost. Ještě můžu dát buď hodně oleje, málo oleje, prostě dá se s tím takhle blbnout. Po případě se tam dá dát pevná osa, která funguje jako zavážka. Na zadní nápravě jsou tak samo spojovačky, kterýma můžu řídit odklon. A jezdíme tvrdé povrchy teďka, takže jsem si nastavil tak, ať mám kola rovně, ať mají co největší grip. Dumíče nahoru i dolů chodí, ať to má pěkný drop, ať to prostě má fakt kontakt s povrchem. A zadní ramena jsou taky nastavitelné, jdou roztahovat nebo stahovat. Tak to mám prostě já. Pecka. Kšefty, ale máš problém, protože na začátku obce Strašice je napsané zákaz podomního prodeje, takže dneska nebudou žádné kšefty. To je jiný engineering, to se naučil od kluku z Japonska? No,
Růžové, no? Ještě bez otisku, jo. Takže... Růžové. Driftovice. Zabíjak. Trénink už je v plném proudu. Na podiu už ani není místo. Teďka jedou zrovna borci z týmu. Chase, Honza Vito, Leeds, ten se díká. Borci z Plzně. Pilsen sideways. Domácí borci. Je to vidět, že to mají už naježděné spolu. Že už vědí, co ten druhý udělá. Pohodní hop. Ladění. Teď je to na zítřek cajk. Takže po půlnoci. Takže možná čtvrt na jednu, půl jedné. Blázní. Mají pocit asi, že ještě nemají stále natrénováno. No. Tak snad se borci předvedou zítra. Kidisci naši už spí tady za plentou. Honza rozřeďuje driftovici. Nejezdí. Tak to hovno, ty vole, už jdete chrápat, ty vole. Tady kamarád Radoby, hajzl, se splachovadlem. I am the mechanic. Jakože dva Aziati na jednoho Miloše. Ale Miloš jako si na to dobře dohlíží, abyste něco neposrali. Já jsem borci zvědavý. Jak vy dva budete zítra soudcovat, když jste o půl jedné ještě šroubujete auto. Rozhočí. Ty už máš oči jak angorák. Tady jsou blíž. Tady ty, co jsou vůbec nešilhám. Či když se sprasíš tady tím žlutým olejem, tak máš na to červenou nálepku. Jako správný hajzl budeš pořád zelený. Jak snopel. To splyne. Pak tě splachnu. Ráno ze Strašic, ze Splzně, 4:08. Kteří z nás jedinců tady spali, pokoušeli se o spaní. Já jsem spal možná tak hodinu poslední. Toto někteří kamarádi jako Miloš, to co nedožene s killem, tak tady zahájil protiúder a celou noc řezal, jak kdyby startoval dieselový traktor. Ale co by nedal člověk za noc s kamarády jako? Tak se to tady trošku probere a věřím tomu, že zase začne sypka. Do kolika se jezdilo? Do půl třetí jako. Už to bylo i protivné to bzučení. Už tady bylo i zhasle a furt někdo jezdil. Rozjezd na kvalifikační stopu se jede z jedničky, z lídru. Musíš napasovat auto tady za ty T-čka. Nesmíže přejet. Nahodíš pokud možno do zóny. A podél manťáku bez srovnání dojedeš do druhé zóny. Když se na to podíváš, tak už opticky je brzdící. Projedeš zónu. Tady těžký klipač na předek. Podél mantinelu přehoz, flik a ideálně zase čumákem na X-ko. X-ka. Které je vlastně napředek zase poslední zóna, vracáková, ideálně celá, další X-ko napředek a poslední zóna
do finiše. Tady ta zóna je hodně dojezdová, že tě chaser tady tě pěkně může dotáhnout. Nebezpečný přehoz a tady dolepení a pokud možno pak do finiše. Peter Vondros! Tu to má. Další člen? Poslední člen? Vašek Jireš. Nás čeká pohádka o driftové babičce. Jsou tady takhle rozložené kastle, ukázka, lead stopy. Kluci nám k tomu řeknou při rozpravě, co budu hodnotit, jak budu hodnotit úhly, stopu, plynulost a tedy a tedy. První tréninkový jezdec. První zajeté kolo. Patrik RC Dristeka. Já jsem se z toho zadusil. No, ale to jsi pěkně udělal. Pojď, smaž se. Ale jo, pěkný jsi to měl. Měl jsi to moc pěkný. Porušil jsi hlavní zásadu, že když se točí, tak se to sere. Skončil dřív, protože dneska mě to úplně nějak nebaví. Spíš možná, protože jsem spal asi hodinu ve spacáčku. A poslední jízdu jsem zadal tak, jakože se mi to líbilo a už jsem radši se nechtěl zamotávat ruky, jak jsem to zapíkl. Kvalda bude zajímavá, obávám se, že bude klasika rozvěz Mantine Lavy, takže doufám, že aspoň někdo z kluků z týmu zajede. Progress, good things go slow. I'm no saint. I fall and you pick me up again. Got your habits, got them too. Just feel like maybe I could lose them with you. Sinking in and I guess I kinda like that. For the first time you really got my back. Got your habits, got them too. Just feel like maybe I could lose them with you. Čas kvalifikací. Pan Honzík. Šijas. Ostrava reprezent. Pusí juní. Další furt borec na placu. Vašek Jireš. Poslední závod v Praze v roce 2023 vyhrál. Tak pojď kam. Dobře, nice job. Tak, první kolo kvaldy máme za sebou. Samozřejmě jsem dal rozvěd. Jdeme se podívat, jestli jsme to šlikatem. Ty vole,
Shit! Ty kokso. Tak jsem 20. a prostě bude první 16. Už asi 30. člověk mi říká, že mám stále štítek na triku. A je to schválně, protože kdybych náhodou nezajel nic, tak samozřejmě mě hrozně vyhazov, takže bych to triko musel vracet. A druhá varianta je, že když se chováš jako hajzl, tak tě tady tím splachovadlem může někdo splachnout. Takže to urve. A kvaldu mám za sebou, s zadřenýma ušima jsem prošel i já. A pásil se Mírku Mikuleho. To znamená, že jsem vypasoval kopka střídu a muselo by se stát zázrak, aby ho porazil. Ale třeba se stane. Adept na bednu tady stojí. Jeník Vito, Vitovec. Musím ale kámo říct, že je prostě pečka. Je dress code, kluka má s týmu. Takže malé finále o třetí flag. Vena Kicha za Footbookem a Plzeň Sideways a Krištof Zetek za Drift Side Prague. Vena na lídu. Finále Vena Jireš se Footbookem a mít dvě bedničky. V malém finále bojoval o bednu Venca Ticha. Ve velkém finále bojoval o bednu Venca Jireš. Takže uvidíme, kterou to cinkne. Asi není lepší začátku do driftového týmu Footbookem než dvěma bednama. Třetí místo vybojoval Venca. No a první místo, jako každý je zaplat pánu, ten pohár je fakt malinká, tak teď se ho ztratí trochem. A ještě tady máme jednu takovou speciální cenu.
King of Star, nejlepší střelec, stylař. A přišlo několik lidí, že měl strašný backdoor entry, takže tady nikdo nedával úplně stejně. No, pojď to! Nejlepší střelec! Zavodečky u konce, jednička, Martin Časlava, tak trochu Drift Team, dvojka, Venca, Jíreš za Floating Crew, Hradec Králové, a.k.a. Footbokem a třetí místo, Venca, Ticha, Pilsen, Pilsen Sideways, a.k.a. Kluci to zabili. Footbokem, jo? A tebe spláknu, ty hajzle. Ne. Jestli to splachovalo. Ne. Já už jsem se utrhl, já už jsem byl hajzl, jsem si to splachl. Krása, dej to klukům, přilevím to někde na tašku. Takže vydařený závod pro kluky a my fičíme 450 kiláčku domů z Plzně. Směr Ostravsko. Čego?